Praha je druhým nejlidnatějším krajem v Tuzemsku. Na jejím území žije 12% obyvatel České republiky, tedy přes 1 200 000 lidí. A právě tito lidé každé 4 roky rozhodují v komunálních volbách o složení zastupitelstva, které v metropoli rozhoduje o všem důležitém. V rámci toho systému kolektivního rozhodování máme soustavu 3 hlavních institucí, což je zastupitelstvo, rada a starosta, respektive v případě Prahy primátor. Dá se říct, že zastupitelstvo je tedy tou základní institucí té samosprávy města, má ty hlavní pravomoce. Zastupitelé se scházejí zpravidla jednou měsíčně na veřejných zasedáních. Ta se konají tady ve velkém sále v budově pražského magistrátu. 30 pro, 3 proti, 24. Zastupitelstvo hlavního města Prahy se skládá z 65 členů, rozhoduje například o rozpočtu hlavního města Prahy, dále také o udílení cen a občanství hlavního města Prahy, dále také například vydává návrhy zákonů pro poslaneckou sněmovnu a schvaluje také program celoměstského rozvoje a jejich obvodů. Zastupitelé také volí pražského primátora a radu hlavního města Prahy, která má celkem 11 členů. Rada je kolektivní exekutivou, zabezpečuje konkrétní chod hlavního města, zabezpečuje v podstatě plnění rozpočtu, rozhoduje o odvolání vedoucích odborů magistrátu a primátor je tedy tou hlavou, která zastupuje město navenek. Rada hlavního města Prahy se schází zpravidla jednou týdně a jednání jsou neveřejná. Nicméně z každého jednání je pořizován zápis, který je potom k dispozici každému občanu hlavního města Prahy. A jaké je v komunální politice zastoupení žen? Obecně platí, že v České republice je zastoupení žen v politice neúplně vysoké, ale právě na té komunální úrovni není zas tak tolik špatné. Nicméně v rámci té komunální úrovně existuje spousta rozdílů. Dá se říci, že čím větší město, tím méně se ty ženy prosazují. A ty důvody jsou podobné jako v té velké politice, protože ta politika v Praze je hodně podobná té velké. Je potřeba se prosadit v tom straně. V politickém životě, v tom mocenském světě je nutné absolvovat spoustu různých schůzí, na které ty ženy nemají čas nebo to třeba neberou jako gro toho, jak by měly v politice vystupovat a co by měly dělat. Jednání pražského zastupitelstva může být ustavující, řádné nebo mimořádné. V prvním případě jde o schůzi nově zvolených členů, kterou po skončení komunálních voleb svolá vždy dosavadní pražský primátor. Natálie Forsterová, Televize Praha.